Školní televize Příbramského gymnázia GYM TV pořádala pod záštitou České televize setkání školních televizí, nazvané příznačně Jak se dělá televize. Nechyběli tam někteří přispěvatelé do zprávyček od vás ani známé tváře, včetně moderátorky hlavní sportovní zpravodajské relace Branky Body vteřiny Báry Černoškové, kterou ze zprávyček znáte jako moderátorku miniparlamentu. Celá akce probíhala na gymnáziu v Příbrami a pořádala jej školní televize GYM TV pod vedením pedagoga Josefa Friše a studenta Václava Bešťáka. Letošního ročníku se zúčastnilo rekordních 9 školních televizí. Od pátku byl připraven pro redaktory a veřejnost bohatý program plný besed se známými osobnostmi České televize. Největší návštěvnost měl sportovní komentátor Robert Záruba. Vždycky čekám, jaké dotazy se objeví a nejvíc mě vždycky zajímají takové ty dotazy unikátní, které jsou vždycky jedinečné, podle kterých pak si tu besedu pamatuju. Na úspěšnou besedu navázal generální ředitel Petr Dvořák, který v odpoledních hodinách také projekt slavnostně zahájil. Dále besedovali například Pavel Beneš o projektu DigiNáves nebo Antonín Dekoj o technické stránce televizního vysílání. V jednu hodinu byl také zahájen velmi atraktivní simulovaný přímý přenos. Na školním hřišti se odehrál fotbalový zápas, který byl snímán, živě stříhán, komentován a přenášen na internet. Pro všechny se tak naskytla jedinečná příležitost vžít se do rolí režisérů, střihačů nebo zvukařů. Projekt Jak se dělá televize byl pro všechny přínosem a inspirací a vedl k prohloubení přátelských vztahů mezi školními televizemi z celé České republiky. Doufáme, že se setkáme u čtvrtého ročníku. Pro Českou televizi Hana Cardová, Příbram.